Ona, moje žena, nádherná, má krásný řecký profil. Takový nádherný nosánek, úplně, sežrání. Vždycky ráno takhle vstane, teď já vidím ten profil, to je nádherný. Pak teda jsem dělá, to má ráda ručky s mlíkem. Z toho to je zvláštní, pak najednou to vypadá, že má spíš asijský předky, jo. Trošku vnitý vlasy. Pak většinou kolem oběda si dáme líry. Rozstříhá se nakrátko, nebo to vypadá, já nevím, to vždycky jako přijde na chvilku z práce a všechny jinak. Ale mě to baví, já to mám rád. No a pak vlastně k večeru, když se vidíme doma, tak přijde a mluví na mě slovensky a to přemluví jako hotový. To je úplně